Tak jako víte, co mě to přišlo jako dobrý nápad najít si brigádu. Jsou za to nějaký peníze, není mi zima. Kluci na kolejích náhodou říkali, že v tom vypadám rozkošně. Když je pravda, že jsem teď kvůli směnám nestihla dva testy. No a potom jsem nestihla do práce. No a šéfová mi strhla půlku z DPPčka za duben a pohrozila mi, že s takovým přístupem to na krokodýla měsíce nedotáhnu. No dobře, tak já si ten leták vezmu, jo? A hodně štěstí s tím krokodýlem měsíce. A co raději smysluplnou praxi? Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.